Tak jsme v Bílém potoce, kde jsme zakončili včerejší etapu, tu jizersko-horskou. A jsme tady u Sokola na chalupě, kde jsme všichni spali. Ale bohužel teda Péťa ráno zmizel dřív, než jsme čekali. Zbyla tady po něm jenom tyhle moravská hradní svíce, ovocné víno. A Péťa se vypařil jak pára nad hrncem a sešel na vlak. 6.30 to psal, jo. 6.30. A tady byl po něm teda dopis. Spudu sebezáchovy valím stařec pošuk domu. Je to horší a horší, bylo jeho záda. Ale, srdíčko, grácie za vše. Pozdravujte Jizerky a pozůstalé. Z plus P. Alenu Čepelkovou jsem si vybral proto, protože ona je jedna z nejúspěšnějších českých horolezkyní, která svými výkony udivovala nejen tady, ale udivovala i ve světě. Její prostě první přelezy zimní v Alpách a tak dále. Ona byla jako jediná žena předsedkyní Českého horolezeckého svazu a to tady žádná žena nebyla ani předtím, ani potom, zatím. No, ono to bylo ještě trošku vtipnější, protože já jsem nebyla jenom první předsedkyně v ČHS nebo tady u nás, ale v té době, když jsem jezdila na ty zasedání u IAA, tak nebyla žádná jiná ženská předsedkyně nějakého svazu. Ta ženská na té řídící funkci, to fakt je takový trošku samo o sobě specifický, že když o nic nejde, tak s těma chlapama člověk vychází normálně, a když potom o něco jde nebo se schůzuje, tak to fakt je trošku těžký. Samozřejmě se to potom obrazilo i na osobním životě a na všem, takže jsem pak odcházela opravdu ráda. Ono třeba ještě umřel Standa z Šilha, nabylo tam víc takových jako nepříjemných věcí, takže jsem si fakt odfoukla a byla jsem ráda, že už to mám za sebou, že už jsem si svý odvedla a můžu si zase dál jíst. Já jsem prostě ji v tom seriálu chtěl a v podstatě, jelikož je z Liberce, tak jsem jí přiřadil ty Lužické hory jakoby sám, ale nakonec se to ukázalo jako dobrá volba, protože Alena k těm Lužickým horám a hlavně k těm Obrvégrům, kde polezem, v tom horním sedle, tak jí k tomu pojí silný pouto, protože oni se tam vždycky Liberečáci rozlejzali před sezónou. Pískovec tam je tvrdší, takže se dalo líst hodně brzo na jaře a vlastně tam i první krůčky lezecký udělali jejich děti. Kdybych ti hypoteticky podal otázku, co tebe lákalo do těch jako hor úplně nejvyšších, jo? A jak jsi to tam prožívala? Jestli jsi říkala, co tady vlastně dělám, jo? A nebo jestli jsi to nějakým způsobem užívala, jo? Protože přesně já si nedokážu představit to, co jsem třeba prožil v těch vysokých kopcích, že by to bylo nějaké potěšení a že by si to nějaká ženská vůbec mohla jako užívat. Úplně, jestli ti odpovím na to, co se ptáš, ale tak samozřejmě, že tam jako
trpíš a je ti kosa a tohle a dneska už bych tam teda kvůli tomu nešla. Třeba já jsem hrozně strašně nerada jako vstávala ráno. To třeba, když jsme lezli v Tatrách nebo v horách, tak prostě já jsem říkala vždycky, já to doženu rychlostí, že jo, mě se prostě nechtělo vstávat. A tady furt musíš, že jo, v jednu vstávat nebo prostě málo spát, tak to mě určitě otravovalo. Ale zase, když tam seš, když to musíš znát, že jo, když tam seš, tak vlastně, když už tam seš, no tak děláš všechno pro to, abys to vylez. Jako nikdy jsem nebyl průbojný, jo? Že nějaký lokítky, jo? Když to vidím na těch svých klucích, jak prostě se derou dopředu těma loktama a jsou schopný říct svůj názor, tak to já jsem nikdy nebyl, protože já jsem měl přísnýho tátu a vlastně byl jsem takový spíš jako při zdi. To je zajímavý, a kdy se to změnilo, protože jsi se asi prosadil docela dobře. Ale ne loktama. Nikdy jsem se neprosadil. To já samozřejmě vím. Ale jo, takže... Pílí, cti žádosti. Takže, no, tak nevím, ale proto možná i tíhnu k tomu jako solu, jo, že hodně lezu i v horách solo, protože prostě tam ode mě nikdo nic nevyčekává, já si vlastně můžu dělat to, co sám chci, nejsem pod tlakem ani toho spolulezce, ani nikdo mě nevidí. A vlastně si tak jako dělám. A nebojíš se někde? Já se bojím furt. No, ale zvládáš to teda, když lezeš sám, že? Tak myslím si, že dokážu odhadnout, na co mám. Já jsem ani nedejchal. Já taky ne. Jsem ani nevěděl, na to. Co to je? Upekla. Ale jo, tak to je žlutá. To je dobrá, člověče. Třeba jsem si říkal, tyhle, my si vždycky ráno s těma parťákama, že si rozhazuješ věci. Ty vemeš tyčky od stanu, ty vemeš plachtu, ty vemeš bombu, ty vemeš vařič. Třeba. A teďka si říkáš, tyhle, on když spadne, no jasný, tak a já mám plachtu, dobrý. A nebo já mám tyčky a já jsem v prdeli. A nebo, ty vole, že jsem si nevzal i tu bombu, ty vole. Jo, že jsem vzal jen ten vařič, to jsem měl radši vzít i tu bombu. Fakt normálně tohle mě napadalo několikrát. Tě napadají tě takové věci, že on když teďka spadne, tak už mu stejně nepomůžeš. Ale napadne tě, že má tu bombu, jo. Fakt? To tě napadne. Vem tyčky a vem mi, já nevím, mokrý rukavice. A já vemu vařič a plachtu. Ale já myslím, že je dobrý, že si to dokážeš jenom myslet, protože jsou lidi, kteří ti to dají najevo, že to řeknou. Ale tady to prostě, že máš takovýhle hnusný myšlenky, to si myslím, že úplně normálně. Co ten kruháčku? No tak víš, Alena říkala, že ne. Radši si ho smachni. Klienti budou brečet.
Jednou jsem čet nějakou knížku od Míry Šmída a on tam píše, že ženský do hor nepatří, jo, a maximálně tak jako na písek. Jo. Ale mně přijde, že daleko míň bab leze na písku na prvním, než je schopný třeba líst něco v horách. Jo. Hele, on to Lanč myslel trošku jinak, že opravdu, když je potom ten humus a zima, mrzneš a přešlapáváš na místě a oni toho mají ty chlapy dost a ještě tam třeba je to jejich přítelkyně, no tak oni mají starost, že jo, tak mají o starost navíc, tak takhle to asi myslel, no. Tak si to tady vymeš prýrajdem dolů a já tamhle si to hodím pod převěs a budu spát. Přikryju se kolem. Se máš, no, já bohužel nemůžu. Hele, ale svítí ti na cestu měsíček. No, to bude dobrý. Tak bude ahoj. Good. Čau. Čau. Hele, díky. Taky díky. Čau. Prolomím lištu, zaberu za dírku. V komínku srovnám bolavá záda, krvavá spára si lokne mý krve. Na písku, vápenci, bazaltu, žule. Jedu sám, však kamarády našel jsem, co nutkání vzlínat mají zažraný v hlavě. Právě s nima navážu se na sisál. Každý den jiná oblast, kolem skal.